Všecko je o marži. Velká část těch potravin se dá označit za skoro jako odpad. Petr Václavek, marketér, který se svým týmem připravuje mobilní aplikaci o skutečném složení a původu potravin Food Group. Pane Václavku, dobrý den. Dobrý den. Marketér, říkal jsem na úvodu, který dnes odhaluje pravdu o složení potravin. Zradil jste marketing? To je velmi vtipný, protože já sám sebe už dávno za marketéra nepovažuji, byť teda čas svýho profesního života jsem v tom strávil. Nicméně je pravda, že jedním a řekl bych základním zdrojem informací o potravinách je dneska marketing. A když trošku tomu rozumíte a když trošku jdete jakoby do hloubky, tak zjistíte, že často ty informace jsou, řekněme, minimálně zavádějící, nebo že říkají často pravdu, jako tak, aby to samozřejmě vyhovovalo těm zadavatelům. A pokud se člověk chce dozvědět něco o, řekněme, skutečném původu, složení, dopadu a tak dál potravin, tak vlastně se musí buď to jako velmi dobře dovzdělat, a nebo právě proto tady vzniká Food Group, abychom všechny tyhle ty data dali dohromady a poskytli jednoduchý vlastně překlady pro obyčejné spotřebitele. A když zůstanou u toho marketingu, jste teď na té druhé straně, jak se říká? Ani to nemůžu říct. Já jsem strávil v marketingu, v reklamě, nevím, 30 let u nás, vlastně i mezinárodně. A je to tak nějak, jako vždycky to bylo nějaké moje poslání, že jsem to celý život dělal, ale už jsem cítil, že se potřebuji vlastně posunout někam životně dál. Takže nejsem na žádné straně, jsem na své straně. Vy jste říkal, že výrobci potravin nám o tom složení svých výrobků ne vždy říkají všechno, úplnou pravdu. Co je taková největší lež? A nebo vůbec ne lež, ale zavádějící informace? To je to, že vlastně já bych spíš jako to vůbec nestavil jako do kontroverze pravda versus lež. Dobře. To tak vůbec není totiž. Jo. Je to podobně, jako to bylo s internetem předtím, než na něj přišel Google. Je v tom prostě obrovský binec. A abyste vlastně se dohledali k něčemu, co by vám dávalo hlavu a patu, tak vlastně musíte poskládat strašně moc jakoby informací z různých zdrojů. Protože to, co se dočtete na obale, je v zásadě fragment těch informací, který vám poskytnou ten obraz o celý té věci. To, co se dočtete jako ve složení online, co se dočtete všude jinde, je zase nějaký další fragment. Ale to je pořád jenom strašně malinko, abyste vůbec pochopil, co vlastně máte před sebou. Čili neřekl bych, že tady někdo něco jako záměrně vytváří nějakou lež a dělat z toho jako kontroverzi. Ne, tak jde mi o to slovo, které spíš se třeba jako zneužívá, jako původ. No tak to je jasný, tak to jsou marketingový bullshity, jasně, tak to jsou všechny ty tradiční receptury tak. A babiččiny, mouky a farmářský něco, co farmáře třeba nevidělo a tak dále, ale tak to je v podstatě vtipný a to nějak doufám, že trošku lidi už jako prokoukli, že je to vlastně jako jenom marketing, ale bavíme-li se o skutečným, to znamená o skutečnosti, na který ta potravina stojí, tak tam se fakt třeba bavíme o až 70 parametrech, kterýma je možný se na tu potravinu koukat a nějakým způsobem je hodnotit. Což vlastně zatím nikdo neudělal, protože všechny ty dosavadní pokusy vždycky byly dílčí. To znamená, někdo řešil Ečka, byť skvěle a do hloubky, někdo řešil nutriční složení, někdo řešil částečně původ, někdo řešil ještě něco jiného, takže těch nebo někdo řeší třeba kokosový olej a celou řadu jakoby vlastně dílčích věcí. Ten náš záměr je od začátku všechny tyhle ty informace dát dohromady a vytvořit vlastně, a tady znovu se narážím na ten Google, co udělal s internetem, protože tehdy taky byly nějaký pokusy o prolinkování a spojování těch dat a vlastně Google byl první, kdo tomu dal hlavu a patu, to znamená, že vytvořil ten index celého toho internetu. Jasně. Takže my vlastně vytváříme index celého trhu s potravinama postupně, což je vlastně obrovská práce. No a teď zníte trochu smířlivě, ale já vás nechci hnát úplně do konfliktu. To vlastně s tou vaší bývalou prací. Ale vy jste pro Deník N říkal, máte sušenku, která se tváří, že je křupavá, je z těsta, že je v ní čokoláda, že je tam všechno, co má být, jako byste si to upekl doma. Jenže zjistíte, že ve skutečnosti dělá pomocí průmyslových formulí, chemicky se dohání vůně i chuť a to, jak vypadá, chutná, křupe a voní, to všechno je koktejl chemických látek, které ale nemusí být úplně prostě zdravé. Přesně tak. Takže v tom
Přesně konfliktu tak. Vždycky budete, protože je tam nějaký ten, něco je zdravé, něco je nezdravé. Určitě, ale zase bych to nenazval konflikt, spíš bych to nazval to, že tím, že tomu dáváme hlavu a patu, tím, že to dáváme do nějakého kontextu a tvoříme z toho ten index, tak v celku jasně z toho vyplyne, co je vlastně v pořádku a co je třeba přínosný pro vás a co naopak stojí na té opačné škále, protože je pravda, že poměrně velká část těch potravin se dá označit za skoro jako odpad. Jo? Říká se tomu buď to průmyslově zpracovaná potravina, neboli tedy ultra processed food v angličtině. A tam je třeba zajímavý, já občas chodím, dělám nějaké vlastně přednášky kolem toho a bavím se s lidma a v zásadě nikdo neví, nebo téměř nikdo neví, že existují 4 základní kategorie potravin, to znamená od základní až po tu ultraprocesovanou a že je kolem toho ultraprocesingu tak obrovský vlastně problém, že v podstatě dělá s lidským zdravím to samé, co s ním třeba dělá spotřeba cigaret pravidelná. Ano. Ačkoliv kolem cigaret je obrovská regulace, tak vlastně tady kolem toho, tady kolem těch ultraprocesovaných potravin v podstatě je nic dneska. Jo? Naopak ještě dokonce cílí vlastně reklama na třeba děti a podobně. Co je nějaká ultra, jak jsi to říkal, ultra zpracovaná? Ultra process, to znamená průmyslově zpracovaná nebo ultra zpracovaná. Co se pod tím mám představit? To jsou obecně, přece takové ty polotovary, mražené pici v mrazácích a tak? Obecně to je všechno, co vlastně se nevyrábí ze základních potravin, co se vyrábí pomocí vlastně formulí průmyslových. Právě kde všechny ty senzorické záležitosti nahrazuje chemie, přídatné látky. Já jsem myslím, i v tom rozhovoru říkal, jsem potkal jednou v letadle chlapíka, který jezdil s kufříkem po celém světě a dělal multimiliardový biznis právě proto, že dělá ty artificial věci, to znamená barviva, příchutě, vůně, tohle všechno. A ono to stojí v podstatě zlomek ceny. Čili když to nahradíte třeba přírodní barvivo, který musíte jít nějakým přírodním způsobem něčím umělým, tak vás to stojí třeba desetinu té ceny a pochopitelně to je to, na co řada těch výrobců slyší. Takže ta ultraprocesovaná nebo zpracovaná potravina obecně je cokoliv, co je takzvaně ready to eat, to znamená, že to vytáhnete, jenom to třeba ohřejete a je to vlastně, nahrazuje to jako kdyby uvařenou nebo dobře prostě připravenou. A je to nezdravé, protože na druhou stranu slýchám zase, že se nahrazuje nějaká dražší složka, se nahrazuje tou levnější, ale že to je v podstatě spíš jako etický problém, než nějaký problém zdravotní. Zaměňujete dvě věci. To, čeho se dotýkáte, je ta takzvaná dvojí kvalita potravin, že třeba u nás je o 5% míň mozzarelli na mražený pice. To je, řekl bych, vlastně jako úplně redundantní záležitost se tím zabývat, když zjistíte, že ta samotná pizza je v podstatě něco, co vám způsobuje na pravidelné bázi jako újmu na zdraví. Takže vy neberete, když byla ta debata o dvojí kvalitě potravin. Je to naprosto nesmyslná debata. Je to o ničem. Je to o ničem, protože se tam v zásadě bavíte o tom, že značka, která se nějakým způsobem jmenuje, na jiném trhu by pod tím samým jménem měla prodávat to samé složení. Což už mám pocit, že dneska tak jako oni se pokoušejí dělat, samozřejmě, že všichni se pokoušejí vydělat. No, každý by to čekal, pochopitelně. Já bych to čekal. Já, kdyby si koupil nějakou drahou čokoládu, která stojí 100-120 korun, tak bych čekal, že v Německu že to bude stejná a v Česku bude stejná. Bylo by to fair. Oni samozřejmě vám budou tvrdit, že je to, že ten lokální trh to má rád jinak, což je a to vy řekněte další. Vy jste a tak samozřejmě ten smysl. Všecko je o marži. Na konci dne jediný záměr je o marži a uspokojení akcionářů. Vůbec nejde o lidský zdraví. A vůbec nejde o to, jestli je nebo něco, nebo není stejně kvalitní, jako kdyby dneska zachovat jméno nějak té značky, to nikdo vůbec neřeší. O marži. Všem jde zásadně jenom o marži. S tou značkou to mě zaujalo, jak to myslíte? Že to byla tradiční nějaká značka, která měla tradiční recepturu a že to se vlastně dneska nedodržuje? No, vemte si jednu věc, řada věcí, která se vyrábala v Česku, pak se výroba přesunula do Polska, třeba najednou se řešilo, úplně jmenovat ten produkt, jakou má barvu a tak. No. V podstatě, vemte si jednu věc, celý se to nějakým způsobem globalizuje, celý se to vlastně přesouvá na úplně jinou úroveň a pojmy jako tradiční, domácí, kvalitní, to, že někdo má nějakou, řekněme, čest v tom, co vyrábí, to úplně zaniklo a celý je to vlastně postavený na tom, že... A navíc si vemte jednu věc, my jsme tady od 90. let byli vlastně jakým pokusným trhem, řekl bych, mezi stupněm, mezi tím, když ze západu chtěli ty společnosti, hlavně retailový, pokračovat do Rusy.
Polska, tak proto tady se vystřídalo tolik těch retailů vlastně. Fakt, a, jo, no, jako, jasně, jako Česko, no, jako taková laboratoř? Taková mini laboratoř, protože jsme relativně malí, takže se to tady jako vždycky inkubovalo, zjišťovalo a řešilo se, jestli vlastně odsud mají potom jít dál jakoby na východ, na ty takzvané velký trhy. A tím, že jsem dělal v tom marketingu, tak v podstatě celý ty devadesátky byly o jednom jediným, o ceně. Nic jiného se neřešilo. Nikdy nikdo neřešil kvalitu, nikdy nikdo neřešil složení, cena zleva, cena zprava, prostě obrovská spirála. A tím se samozřejmě dospělo do bodu, kdy vlastně tady byl nulový tlak na jakoukoliv kvalitu. První, kdo to vlastně rozvířil, byl Marks & Spencer, který jsem přišel a začal říkat, hele, my tady máme kvalitní potraviny, a lidi se vlastně probrali a říkali, aha, oni by možná mohli být i kvalitní, nejenom levný ty potraviny. A tím se vlastně odstartovala vůbec celá ta debata o té dvojí kvalitě potravin, o tom, že vlastně je nějaký složení a tak dál a tak dál. Ale vy jste se ptal na daleko důležitější věc, jestli ta konzumace pravidelná těch takzvaně ultrazpracovaných potravin tak má dosah na lidský zdraví nebo nemá. To je jako velmi vlastně pro mě dneska už vtipná, skoro bych řekl, věc, protože je to tak jako jasný a doložitelný vlastně stovkama studií z celého světa, který jasně říkají, že pravidelná dlouhodobá konzumace ultrazpracovaných potravin je zkratkou k některému z chronických onemocnění, což je v základu od glaukomy, od šedého zákalu až prostě po rakovinu, až pro to nejhorší. Jsou na to opravdu stovky studií z celého světa, dá se to velmi jednoduše dohledat a dokonce o tom hovoří vlastně i WHO, že dramaticky stoupl za poslední desetiletí vlastně nárůst chronických onemocnění a předčasných úmrtí. To znamená, medicína na jednu stranu vám říká, proč my jsou? To jako prodlužujeme ten život, ale vlastně... To byl jeden z mých argumentů, ale za jakou cenu? Říct vlastně, že? Jo, podívejte se do LDNek, podívejte se do zařízení, odkud ty lidi odchází, sedněte si s doktorama, kteří mají přístup k pitevním zprávám. Ti všichni vám řeknou, že je to dramatická situace, že 7 lidí z 10 dneska umírá vlastně na tyhle ty chronické onemocnění. A v podstatě tím, jak ta společnost vlastně změnila ty návyky, to znamená změnila díky i marketingu a reklamě pochopitelně preferenci určitýho typu potravin, tak i jiným způsobem umírá. A ten způsob, jakým umírá, je bohužel často předčasnej a je často velmi jako nekvalitní ta část toho života, která je na konci. Proč jsou ty potraviny na trhu? Potom, protože to nikdo nikdy neřešil. Nikdo to neřeší, je to úplně jedno. Kdybych věřil na konspiraci, tak řeknu, že část tohohle průmyslu vyrábí pacienty a zákazníky pro další část průmyslu, který můžeme nazvat farmakologický a healthcare. Tak jsou asi přece i na západě společnosti, které vyrábí léky, ale zároveň vyrábí potraviny. Řeknu zajímavou věc. Zástupci všech těchto velkých nadnárodních společností, které vyrábí průmyslové potraviny, sedí v americký FDA. Ta, která rozhoduje, která o tom, potravina co je vlastně a co není škodlivá. Vlastně v pořádku. Takže je to jako kdyby kozel zahradníkem. Česko je v tomhle výjimkou? Česko je... Možná to, jak jsme vlastně... Jak jsme jako kdyby trošku zpátky opožděný v něčem. Tak já už to dneska teda neberu jako nevýhodu. Relativně výhodný, protože třeba ve Velké Británii už to překročilo 50% vlastně veškerý konzumace potravin je v tom ultra procesovaném segmentu. To znamená více jak 50% vlastně všeho, co se sní ve Velké Británii, je průmyslově vyráběno a velkým způsobem servírováno. A tam, kde o jednu jedinou vlastně základní věc. Ty ultraprocesované potraviny mají takovou zajímavou vlastnost, že jsou výživově téměř prázdný. To znamená, vašemu tělu nedodají vlastně tu potřebnou výživu, tak aby vlastně mohlo jako rozkvétat a fungovat a být zdravý, ale dají vám to, co dělají drogy, to znamená jako krátkodobý pocit vlastně libosti, nabustujou vás, jako když jdete třeba z nějakého fast foodu, tak to znáte, má tak člověk takový jako ráš, takový ten první super skvělý pocit. Zároveň dodají to, že vlastně za chvilku máte znovu pocit hladu, proto je tam ten obrovský nárůst té obezity, pokud jste vlastně v loopu tady těch potravin, protože vlastně opakujete, ta frekvence se jako zvyšuje. A zároveň se děje to, že tomu tělu vlastně dodávají nadměrné množství jednak teda chemických stresátorů v případě, že tam jsou ty přídatné látky, většinou i zbytečně velké dávky cukru, solí a podobných věcí. Takže
tam se startuje potom ten proces, který samozřejmě se neděje jako za den, ale při tom dlouhodobém vlastně fungování v této drážce, řekněme, si velmi zkracujete jakoby svoji životní dráhu a urychleným způsobem směřujete do některé z chronických nemocí, která potom může vlastně se rozvinout do dalších a dalších věcí. Takže supermarkety jsou v podstatě takový, můžeme tam sehnat drogy, když to řeknu úplně jako lapidárně. Nebo něco, co nás bude saturovat, tak jako... Tak on je to, je v podstatě známá informace, že nejjaksi rozšířenější drogou dneška je cukr, na kterém v podstatě celá ta západní civilizace vlastně fičí, že absolutně jako v téměř jakýkoliv potravině, která je ultrazpracovaná, tak tam je vlastně přidaný cukr. A že ten cukr vlastně co dělá s mozkem, na to jsou taky jako, že jo, desítky, stovky studií z celého světa, jak vlastně mění strukturu vůbec myšlení a všeho, jak vlastně tohle to celé jede. Takže jako ano, do jisté míry ten segment těch ultrazpracovaných potravin má co dělat s nějakým návykem a má co dělat s nějakou částečnou závislostí. A teď jak se z té závislosti dostat? Tak než se dostanu ještě k té vaší aplikaci, jak se k tomu vlastně dostat? Jo? Protože zároveň vy to z té někdejší práce přece víte, že je to o tom útočit na emoce lidí, vlastně připoutat k té značce. Je vůbec možné, aby se, nebo co by se muselo stát, aby lidé začali kupovat, já nevím, třeba základní potraviny, začali víc vařit. Je to přece jenom pohodlnější. Já si vzpomínám, když jsme poprvé vyjeli do západního Německa, tak tam byly přece korpusy na dorty, už byly hotové. To bylo super. No. A to je přesně ono. Všechno, co je jednoduchý, vede zároveň, vlastně si bere nějakou svoji daň někde. Vždycky je to tak. Jo? Je to především o tom, že v nějakou chvíli se jeden konkrétní, jako já vůbec nevěřím na nějakou změnu ze zhora, jo? Ve smyslu regulace, pořád bychom regulovali, pořád bychom nějaký, vemte si teďka před evropskýma volbama, jak najednou všichni řešili dvojí kvalitu potravy, mluví o tom teď někdo, samozřejmě, že ne, jsou to všechno jenom keci, jenom předvolební prostě hesla, které jsou strašně jednoduché. Ta změna, která může přijít jediná, je změna ze spodu a to tak, že každý konkrétní jednotlivec převezme zodpovědnost za sebe. Ten problém dlí v zásadě v jedné věci, a to mi ty doktoři říkali taky, že ty lidi žijou v totálním bezvědomí, konzumují absolutně cokoliv a potom, když už vlastně nastane u nich, řekněme, nějaký projev nějaký nemoci ve formě nějakého symptomu, tak vlastně jdou zcela bezvědomně k tomu doktorovi a říkají, tak jsem tady a dejte mě dokupy. A absolutně odmítají vlastně jakoukoliv zodpovědnost za tu část svého života, která tohle to celé způsobila. Čili já věřím na to, že pokud máte k dispozici, to první, co musíte mít k dispozici, je nějaká informace, která vám dává hlavu a patu. Ta dneska není. Tu by měl přinést Food Group. V momentě, kdy ji máte, tak je na vás, jestli s tou informací budete pracovat, jestli si ji uvědomíte a jestli si ji pustíte do života nebo ne. Tomu rozumím. A ta vaše aplikace bude fungovat jakým způsobem? Aplikace... Přes čárový kód a tam se mi objeví co? Jo. Protože vy sám na to narážíte. Těch informací je spoustu. Oni jsou, jo. Ale vždycky to tak je. Je strašně těžké je pospojovat a rozumět jim. Pospojovat a udělat z toho nějaký výsledek. Tak mi jde o to, co se mi tam, display vlastně ukáže. Pokusím jako, říct tlustej, tohle přece nemyslíš vážně. Já se to pokusím říct velmi jednoduše. Dělíme to na dvě fáze. Ta první fáze je, že bereme všechny veřejně dostupné informace, které dneska jsou, to znamená data o potravinách, ty proháníme, já tomu říkám, nějakou mřížkou, nějakým algoritmem, který v zásadě ty potraviny se na ně kouká ze třech oblastí. Původ, zdraví, a sustainability neboli dopad na život, nejenom na životní, já to beru jako prostředí, v kterém se všichni pohybujeme. A v každé té oblasti, to znamená, když se bavíme o původu, se koukáme, jak je ta potravina vyrobená, kam cestovala, z jakých je zdrojů, jakým procesem výroby prošla, co se do ní případně přidávalo a tak dále. Takže to je jakoby ten původ té potraviny. Jestli je biodynamická, prostě těch aspektů je tam obrovské množství. A to jste fakt schopný jako dohledat? To jsme schopni třeba dohledat jako u pečiva. Časem i u pečiva, protože záleží v jaký chvíli a kde se na to napojíme. V tuhle chvíli říkám, v prvním kroku pracujeme s veřejně dostupnými daty.
Dobře. To znamená, ty dáváme do nějakého kontextu. Jakmile už budeme vlastně fungovat dál, tak už se děje třeba to, že řada těch výrobců už se dneska s náma baví a otvírá svoji výrobní bázi a začínají poskytovat vlastně data, které třeba nejsou veřejně dohledatelné. Třeba co? No, právě třeba způsob, odkud berou, jak se to řekne, raw materials, jako berou původní suroviny. Původní suroviny a podobně. To znamená, už někteří ty uvědomělejší vlastně začínají tyhle ty informace otvírat a poskytovat je. Z jednoho prostého důvodu, protože součástí toho našeho projektu časem bude něco, co se jmenuje transparentnost, průhlednost té výroby a budeme vlastně zpětně i hodnotit to, jestli ten výrobce daný poskytuje ty informace nebo ne, který budeme dávat do blockchainu, aby byly dohledatelný. Takže fakt jako na tom displeji se objeví, odkud ta potravina je, jestli plácnu, jela lodí, kamionem, to je letadlem, to je nějaká možná další verze, ale fáze, ta primární verze je tedy, že mi zároveň ukáže, jako jestli je zdravá pro mě, nebo co obsahuje. To je verze, řekl bych, jo, my zrovna updateujeme, takže vám nic neukážu, ale je to tak, že u každý té potraviny vlastně v těch daných třech oblastech, o kterých jsem mluvil, přidáváme postupně takzvaný tagy. To znamená to, že vy najednou vidíte, OK, tak z hlediska procesingu je to ultrazpracovaná potravina, protože, a vy zjistíte proč, takže skóru je třeba velmi špatně. Z hlediska materiálu je na tom relativně dobře a vy si to rozkliknete a zase zjistíte proč. Přesně časem zjistíte, jestli materiály jsou lokálního původu, nebo jsem jeli lodí, nebo jsem letěl letadlem, nebo je to obalený v igelitu, nebo je to ve skle. Já nebo... řeknu, já nakupuju, já když jdu nakupovat, to trvá třeba hodinu a půl. Já jsem úplně, jasně. Ne, já jsem ztracený v obchodech. Jo. A teď ještě, kdybych do tohohle měl zapojit, tak jsem tam tak 3 hodiny, to vidím. Vůbec ne, protože to je věc, která vám vlastně tohleto rozhodování totálně zjednoduší na minimum, protože vy samozřejmě máte zase jako člověk nějakou preferenci chuťovou, cenovou a tak dál. A vlastně ten finální výběr, který vy si myslíte, že vy jako vy děláte svobodně, tak je v podstatě hodně stlačený a smasírovaný právě tím marketingem a tou reklamou. A tahle ta věc, která teda mimochodem ani není primárně určená na to, abyste s ní běhal po obchodě, ale jako součást vlastně online nakupování, dobře, kde bude vlastně velmi jednoduše zaimplementovaná do těch existujících prostředí, to znamená, když nakupujete u někoho online, tak vlastně neděláte žádný další krok, protože už ta věc je tam stane se součástí toho. No a vám to dá velice jednoduchý vlastně nástroj k tomu, že když si vedle sebe postavíte takhle 6 jogurtů, tak velmi rychle zjistíte, který z nich je prostě nejlepší, nebo podle toho hodnocení. Vy jste pro Enko, a to je, pardon, první fáze. Ta druhá fáze, to je generická, to je pro všechny stejný. Jasně. A ta druhá fáze spočívá v tom, že začnete poskytovat svoje osobní data, to znamená health kit, jak se hejbete, jak spíte, jak jste aktivní v životě. Pak my vlastně dostaneme vaše nákupní nějakou historii, vaše vlastně nákupní data z hlediska teda právě těch preferencí chuťových, cenových preferencí a podobně. K tomu se ještě vlastně budete chtít, poskytnete nějaký anamnestický insight do... lékařskou zprávu, jak na tom jsem. A, tak tohle bych úplně neřekl, ale je to dobře, vlastně jako formou testu, řekněme, zpracovaný, forma nějakých otázek, která má pomoct vlastně vytvořit ten váš vlastně profil. No a tam začne se dít velký kouzlo, že celý ten scoring se začne individualizovat směrem k vám. To znamená, všechno to doporučení budoucí potravin, s kterými vlastně chceme pracovat primárně v tom onlineu, bude o tom, že bude vám absolutně na míru. Když to zjednoduším, pokud vlastně tím procesem dojdeme k tomu společně, že máte náběh na autoimunitní onemocnění, tak vám výrazně nedoporučíme, abyste konzumoval rajčata, který třeba můžou to autoimunitní onemocnění akcelerovat. Ochrana dat. Zjednoduše řečeno. Ochrana dat je samozřejmě totálně standardní a standardizovaná v rámci GDPR. Pracujeme na tom s právníky a ochrana jako taková bude samozřejmě na nejvyšší dostupný úrovni. Protože zároveň tam lidi budou dávat svý jako zdravotní údaje. No, bude to celý anonymizovaný. Jako ultra citlivý. A v žádném případě se nestane to. To je právě na tom taky jako hezký, když se podíváte, tak všechny ty 90-kový biznesy fungovaly o tom, že potřebovali co nejvíc uživatelů, vzít jejich osobní data a ty prodat vlastně třetí straně kvůli reklamě. To je podle mě taky totálně přežitý model, protože my vlastně ode všech ty data na
naopak jako sbíráme. Děláme ten, řekněme, magic, to kouzelný se děje na naší straně. A my už vlastně potom jenom saháme zase zpátky třeba do báze toho retailu a doporučujeme konkrétní potraviny. To znamená, nikdy se nestane, že bychom řekli, hele, tady pan Novák je na tom tak a tak a měli byste mu vlastně něco jako doporučit bez nás, protože my jasně. jsme potom... Jako aby nebylo, že budete volat mému doktorovi, tady vidíme, tak. že pan Štrunc teda jako... Přesně tak, ale zároveň tam může fungovat třeba to, že když vy si budete chtít udělat životní pojištění a pojišťovna vám řekne, pane Štrunc, bylo by fajn, kdybyste fungoval třeba podle doporučení Foodgrutu, tak my vlastně můžeme té pojišťovi na konci dne říct, ano, pan Štrunc opravdu podle toho funguje a je tedy podle dat, je tady doložitelný, že vysoce pravděpodobně se dožije o několik let díl a bude daleko zdravější než zbytek populace. A díky tomu vám ta pojišťovna může dát třeba výraznou slevu na to pojišťovně. Aha, takže ty vstupní kontroly nebo vstupní kontroly u lékaře, kde si říká, kolik alkoholu vypijete za týden, pak zavolají vám a vy řeknete, on vám řekl, že si dá 3 lahváče za týden, ale tady máme 3 basy za týden. Tam jde spíš o to, vůbec ne, zase nemůžete to vztahovat na jakoby, kdyby, konkrétní one-to-one point. Jo? Ty data, s kterými my pracujeme a který budeme poskytovat, jsou v takzvaný metaúrovni. To znamená, to je o tom, že vemte si to, že tohle bude vlastně dlouhodobý i, já bych řekl, skoro akademický vlastně výzkum toho, co dělají ty potraviny s lidským zdravím a co s ním dělají v případě, že ten člověk třeba trošku změní svůj životní styl, protože těch dat, kterými budeme mít k dispozici, bude obrovské množství a budou v tak obrovské vlastně míře, že je to jako dneska už taky nikdo neodposlouchává na úrovni vlády ničí konkrétní telefon, ale vlastně se koukají všichni v té meta úrovni, jak každý se vytvářejí ty paterny a teprve potom se jde do něčeho konkrétního. Je to vlastně úplně jiný přístup ke zpracování a analýze těch dat, než byl doposud. Děkuji za rozhovor. Velmi rádo se stalo.